Ahoj, všechny vás vítám u vaření s Jančou, u mého dalšího videa. Připravila jsem si 3/4 kila mleté plece a 2 vajíčka, pepř, sůl, mléko, brambory, 1,5 kg brambor, z kterých si udělám kaši. Vajíčka, ty mám připravená na trojobal a budu si dneska dělat mleté řízky s bramborovou kaší. Mám i připraveno trošku mouky, hladké nebo polohrubé, prostě abyste si mohli udělat ten trojobal. Do 3/4 kila toho mletého masa mám rozpuštěno čtvrtku másla, si naleju máslo rozpuštěné. Přidám si tam 1 zarovnanou lžičku pepře. A 1 vrchovatou lžičku sole. Samozřejmě, kdo má rád slanější, tak si přisolí. Vše si takhle promíchám, jak to mám s tím máslem, a utvořím si placičky. Připravím si na trojobal vajíčka, strouhanku, mouku. Maso jsem si prodělala, ale je hodně tuhé, protože to maso je opravdu libové, tak si tam ještě přileji 2 štamprlata mléka a těsto si následně ještě prodělám a nechám chviličku odpočinout, aby se to mléko tam hezky vsáklo. Tady mám rozbitá ty 2 vajíčka, k těm vajíčkům si přileji 1 štamprle mléka a vajíčka si vyšlehám s tím mlékem a použiji to na ten trojobal. Ještě si zadělám to maso a nechám tak 5-10 minut odpočinout, aby se to mléko do toho krásně vsáklo. A pak si utvořím placky, 4 placky z toho, protože jsme 4, a obalím si to v tom trojobalu. Když jsem si připravila přibližně stejné placky, asi takhle vysoké, tak si je začnu obalovat v tom trojobalu. Nejdřív do mouky. Do vajíčka, aby se mi to dobře z toho vyndávalo, tak jsem si vzala tady tu věc na to a mleté řízky si hezky obalím. V té strouhance si je maličko ještě splácnu, abych je měla trošičku větší, aby nebyly až moc tak vysoké. A takhle to udělám se všemi zbývajícími 3. No a mleté řízky po obou stranách hezky vysmažit klasickým způsobem, protože ty řízky vlastně mleté jsou velké, tak je musím smažit po jednom, protože jsou opravdu velké. A myslím si, že k tomu obědu úplně bohatě pro 4 lidi 3/4 kila vlastně mletého plecka je toho, nebo bude toho až. Jak kaše, tak i těho řízku. No a dosmažím
dovaří se mi brambory, udělám si kaši a u nás bude hotový oběd. No a tady je závěrečný náhled mletého řízku s kaší. Samozřejmě k tomu dobrá nakládaná domácí okurka. Kdo nemá, tak si koupí a je k tomu opravdu velmi dobrá. Přidala jsem i plátek citronu na pokapání, protože i s citronem je to velice dobré. Takže kdo má rád tady tu kombinaci, tak doporučuji. Mleté řízky z kaší mě vyšly na 150 korun. Řízky jsou opravdu velké, takže budou u nás spokojeni. 3/4 kila plece mě vyšlo na 80 korun, 2 vejce 6 korun, 0,5 litr mléka, které jsem spotřebovala i na kaši, takže dohromady to bylo 0,5 litr mléka, 6 korun jsem počítala, půlku másla, protože do kaše dávám samozřejmě i máslo a to rozpuštěné máslo, vlastně čtvrtka, byla do těch řízků, takže dohromady jsem spotřebovala půlku másla, 20 korun, 1,5 kila brambor uvařených, 32 korun. Počítala jsem i olej na vysmažení, 6 korun zhruba, takže dnešní oběd pro 4 lidi s takhle velkým řízkem mě vyšel na 150 korun. Já se s vámi loučím, přeji vám, aby vám to chutnalo, pokud si to budete připravovat. Loučím se s váma, mějte se moc hezky a mějte se dobře. Ahoj!